Ahoj lidi, vítejte u dalšího dílu našich texturepeků. Po velké tragédii minulého texturepeku jsem se rozhodl, že udělám jednodušší 16x16. Jmenuje se Sand Garden. Kdo má lepší název, tak napíše. Právě jste viděli, jak to bude vypadat při zapnutí Minecraftu. Tak toto bude vypadat již v menu. Doufám, že se vám video líbilo. Když tak dejte like nebo odběr a můžete se těšit na další díl texturepeků. Čau, čau.